Tak. Čím začneme? Murloc šaman. Já myslím, že bychom mohli začít s těma murlokama. Já si taky souhlasím. To bude takový asi jako nejjednodušší. Wow. OK, takže poráko, teda stír. Tohle je prostě hrozná otázka. Yeah. Italian guys, just don't yell so much, please. Yeah. Because you two are like 80% of the noise here. So, please. To jde down. Thank you. Kámo, až mi tyhle řekne, až mi zase někdy řekne Mirka, že jsem moc nahlas, tak tyhle asi pustím nějaký italský komedie. Neomezuji jich svobodu, jsou ve Francii, ty vole, já dám svobodu. And the card is not working. At all. What do you have? Boomsky, the Torva, ne, to, not Torvagl, a Boomskim. Dr. Boomskim. Dr. Boomskin? Skim, Skim. Who is that? It's the one when you start with one armor, and you get more armor over time. Ah, the Skim, yeah. Okay. Not really working. It sucks anyway. Yeah. Tak. Ha? Shit. Actually. Okay. Can you come here? Just come here. Just come show yourself. Yeah. Okay. Okay, so this guy is the Buratello guy from the lightest Italian stream. So yeah, from Italy. Okay. Yeah, so. It was so cool, man. And I put the video also in my YouTube. Yeah, I saw it. It was just Buratello in the comments. It was great. Black a day. It's me, man. It's me. Yeah. Jo, dostal jsem od Blizzardu speciální Master Account, který má rank 25, takže konečně mám tyho svůj vlastní rank, který mám mít. Víš, že jsi na hlavní stránce Hearthstone? Tak samozřejmě, tebe, já jsem taky slavný, vole. Are you fucking serious? Ježíš. Are you fucking serious? No to je Elysiana a ona replaceuje ten balík 10 jinýma kartama. Takže najednou všechny bomby jsou mimo, jo? Dobrý. Nevadí, to zkusíme. Taky bych chtěl vidět ty lice, co hrajou, ty frajeři. Dobře, omlouvám se, ty vole. Testování na standard, že je jako není ještě ani jedna hodina. Jo, za 5 minut je giveaway. Takže všichni, co napsali do chatu ad, tak jsou vyřazeni.
A já dám ještě jednu hru. A půjdeme vylosovat prvního výherce. Ho! What? The heck? Ty vole. OK. Dobře. Přemýšlím, kdo je, kdo, ty jo. Blackfire Ice? Ice? No. To je tady strašný bordel všichni. Wow. OK, so, Ice? Can you tell me which deck will work best for you? Mhm. Nechceš spálit kartu? Jo. Aaaaaa! Seriously? I greet you. Tak. Did I miss it? No! Kámo, to snad ne. Zapnul jsem jméno toho druhého Poláka. No, ani nevím, ty. Myslím si, že to je Poli. A pak jsou tady dva Němci, to je Tan a Kamlan. A já jsem tady jediný Čech. A Tio taky jediný jako English speaking. Bixen ta je Francouz, ne? Hello there. Říkáme, že má letal von teďka. Lol. Oh, come on. Right away. Your turn to bleed. Wow. Wow. Your turn to bleed. Your soul shall suffer. Ah, Tia. Can you send me the your warlock? Yeah. Can you send me the list? Ah, that's cool. A couple of forgot about that. 5 bucks for that list. Tam chybí, že jo. Have you speak English very well? Yes, my English is naturally very much good. The Great Dalaran Heist. Název adventury. Dej recenzi. Hele, dal bych tomu 2 z 5. Kompetitivně se to hrát nebude, ale je to fakt dobrý, ty vole. No! Seriously. So, can we have a round of applause for the Blizzard stuff that was here tonight? Thank you guys. Medium clap, very medium clap. But it was awesome. Okay.